hokejová extraliga na Kladně. V pátek se na Kladně bude hrát hokej, bude se hrát i v neděli, ale před pátečním utkáním tady máme právě dnes návštěvu. Sezonu snů zatím prožívá náš dnešní hokejový host, útočník kladenských Rytířů Jan Rudovský, který nastřílel v 8 utkáních už 4 branky a je pátým nejproduktivnějším hráčem mužstva. Vítej u nás s roztrženou pusou. Dobrý den. Koukám, máš to zašitý, terty? Jo, pěstek u toho. Pěkný. Kde máš zuby? A to je v pohodě. Honzo, zdá se, že jsi se konečně zabydlel v základní sestavě. Jak vnímáš svoje současné výkony a postavení v mužstvu? Tak dostal jsem nějakou důvěru, tak jsem se doufám nějak vyplatilo, takže to dobrý. No. Jsem s tím spokojený a musím dál pokračovat. Na tvých výkonech je vidět, že jste si se Sašou Trejem a Michalem Dragounem sedli. Konec konců váš útok nastřílel téměř polovinu branek Kladna. V čem ti spoluhráči vyhovují? Tak my jsme v přípravě spolu hráli nějaký zápasy, nějak jsme si učili nějaký signály, takže teď jsme se k tomu nějak vrátili a vychází nám to. No. Ale nevychází to celému mužstvu. Osobní statistiky jsou hezká věc, ale fanouška zajímá hlavně postavení v tabulce. V současné chvíli jste jenom na skóre předposlední. V čem vidíš problém? Tak já si myslím, že to asi v hlavách máme nějaký, asi podle mě nějaký psychický blok, protože nehrajeme tu obranu, co bychom měli hrát, to, co jsme hráli v loni, a vůbec jako nám to nejde. No. Přijde, hrajeme doma. Takže ty jako útočník vidíš problém v obraně? No tak celý ten tým musí hrát kompaktně dozadu, že jo, to nám prostě nejde. Tak a já jsem říkal, že máš tady zašitou pusu, takže co se ti prosím tě stalo? No, při tréninku jsme natočili, včera jsme natočili 2-2, Michal Káš mi chtěl nahrát a obránce mi to zvednul do obličeje. No. Zvednul puk nebo puk? Puk mi zvednul. Puk. Takže dostal pukem? Pukem jsem dostal. A odnesli torty? A ty. Zub. A zub jde, no. Praskali zatím, no. To je OK, přátelé. A chráníš si měl? Ne, tak to nejspíš o to, kvůli otřesu mozku, než kvůli zubům. Takže mi stejně moc nepomohl. Honza Rudovský, náš dnešní host. Dáme písničku a pak tady máme další otázky. Relax Radio. Jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Jan Rudovský, útočník kladenských Rytířů, naskok u nás s roztrženou pusou po včerejším tréninku. Honzo, těžíte hlavně ze zápasů venku, naposledy jste ale v Karlových Varech chytli debakl 1-6. Tak to nám to, co se stalo? Po to částku už nám to vůbec nešlo, velký zvláštní, no. To se odstane, no. Musíme se teďka z toho zpamatovat a začít úplně moc znova, úplně si říct, co a jak máme hrát. Tak brankář normálně by měl být v bráně. Tak já si nevím, že to bylo brankářovi, tak občas se taky bude se slabý chvilky. No. V pátek zítra vás čeká duel s posledním Litvínovem. Předpokládal si, že byste mohli v 11. kole hrát o to, abyste nebyli úplně na dně tabulky, a přitom před 3 kola dál to vypadalo úplně jinak. Ale tak tabulka je vyrovnaná, no, takže můžeme vyhrát a můžeme být úplně nejinde, no, to, ale můžeme být hrát o poslední. Takže stačí místo. 2 zápasy na Kladně, 2x3 body a je to úplně jiný. No tak tam na nějaký třetí místo je 9 bodů, takže tam jako 3x vyhrát a můžeme být taky někde jinde, což je předposlední. Takže Litvínov 3 body, nic jiného diváci neočekávají, co myslíš ty? No, my taky, my chceme vyhrát za každou cenu. A Brno, tam se hrálo i o udržení s Brnem, je to Brno těžký soupeř? No, to bylo. To bude v neděli. Tak já si myslím, že každý bude těžký soupeř, se asi nemám moc vybírat. Nakonec se chci zeptat, si ze silné a slavné generace kladenských odchovanců, jako jsou Pavelec, Frolíka nebo Tlustý, se kterými si tuším získal juniorský titul? Jo, je to tak. Není ti líto, že nejsi tam, kde jsou teďka oni, nebo případně jak moc sleduješ jejich působení v NHL, kdo z nich tě je nejblíž a jak sleduješ třeba své působení budoucí, jestli náhodou? Tak jako líto mi to není, no, tak jo. Oni byli vždycky talenti, takže u nich se to věděl, že budou to jednou hrát ten NHL. Pozná se to takhle u hráčů? No to se pozná už jako od malička, i v těch juniorských letech. Ty hráči už byly úplně jiné než my. No moc se zase nepodceňuj, moc se nepodceňuj a ty takhle nepřemýšlíš o NHL, KHL. Tak to určitě ne, tak já bych se chtěl hlavně udržet tady, jo. Chceš se udržet na Kladně, chceš hrát s Kladnem o titul? No určitě. Takže dej se do pořádku, do zítřka. Bolí to ta pusa? No asi jo, ty máš nateklý, ne? Nateklý, a můžeš takhle hrát zítra? Jo, určitě, to není problém. A chránit si dej, nejenom, že jako do třesu mozku. Honza Rudovský, náš dnešní host, díky za návštěvu. Relax Radio, jsme všude s tebou.